Vyskytná má speciální program na třídění odpadu. Na Šumavě se bude kácet nejméně za poslední roky. Fanoušci leteckých modelů se sešli v Třebíči. Pěkné středeční odpoledne, vážení diváci, vítám vás u dnešních minut regionu. Začátkem roku 2011 zavedla Vyskytná nad Jihlavou program na třídění odpadu, který je založený na pravidle zaplatíš tolik, kolik vyprodukuješ. Tenkrát se do něj zapojilo zhruba 44% občanů. Dnes do speciálních pytlů třídí už 55% obyvatel Vyskytné, pod kterou patří i obce Jiřín, Hlávkov a Rounek. Každá domácnost zapojená do programu dostává od obce barevné pytle na odpadky zdarma. Obec eviduje, kolik pytlů jednotlivé domácnosti vydá, aby toho někdo nezneužíval. Když rodina pytle naplní, nalepí na ně svůj kód a odevzdá je na sběrném místě. Z okolních vesnic patřících pod Vyskytnou se pytle sváží. Obec potom odpad jako čistou surovinu určenou k recyklaci prodá a tak si může dovolit jednotlivým domácnostem snížit poplatky za popelnice. Za rok 2011 Vyskytná díky programu ušetřila za odvoz odpadu 140 tisíc korun. V roce 2012 zaplatila za odvoz ještě o 50 tisíc méně. Počet popelnic v obci navíc poklesl o 700. Díky tomuto systému obec odpad vyváží zhruba jednou za 3 měsíce. Na Jihlavsku je však Vyskytná se svým speciálním programem zatím jediná. Na Šumavě meziročně výrazně ubylo suchých stromů napadených kůrovcem. Ukazují to čerstvě vyhodnocená data získaná z infračervených leteckých snímků lesů, které zpracovali správci Národního parku a chráněné oblasti. Letecké snímkování slouží jako přesný podklad pro další práci lesníkům a odborníkům ze správy Národního parku a chráněné krajinné oblasti Šumava. Výsledky se používají i jako vstup pro zpracování důležité prognózy budoucího vývoje kůrovce v šumavských lesích. V roce 2009 bylo pokáceno 300 tisíc, o rok později dokonce 350 tisíc, ale v roce 2011 už jen 240 tisíc kubíků dřeva. Loni pak správa parku pokácela pouze 75 tisíc kubíků kůrovcem napadených smrků. I letos se bude kácet mnohem méně stromů, které zahubil líkožrout smrkový. Český Krumlov koupil městským strážníkům nová auta. Dosavadní 4 roky staré stříbrné škodovky značky Škoda Roamster vyměnili za zcela nové oktávky. Roamstry městské policie měly najeto kolem 150 tisíc kilometrů, což se v krumlovském městském terénu rovná technické sebevraždě. Kvůli věčnému zastavování, otevírání a zavírání dveří se na služebních autech strážníků objevovaly vady, které běžně nenastávají. Praskaly například elektrické kabely, skrze něž se ovládají z palubní desky zpětná zrcátka na dveřích. Hejtman Jiří Zimola očekává, že krajský radní Václav Kučera za KSČM ve své funkci skončí. Radní a starosta Horní Stropnice byl totiž řadu let velitelem pohraničníků s hodností majora a také rezidentem komunistické státní bezpečnosti. Hejtman si neumí představit, že by takový člověk setrval ve funkci uvolněného radního a přijatelné řešení by nebylo ani to, že by Kučera byl pouze neuvolněným radním. Více než 60 důchodců nalákala na své semináře netradiční večerní škola, Policejní akademie pro seniory, kterou otevřeli v Jihlavě. Tak obrovský zájem překvapil zakladatele školy i policii, která projekt podporuje. Přihlásit se tentokrát mohl kdokoliv na 60 let. Účastníky čekají 2 hodiny výuky týdně až do července. Senioři se dozvědí něco o práci policie a naučí se například, jak se bránit přepadení. Kromě přednášek čekají účastníky i praktické ukázky, exkurze mezi policisty a také návštěva střelnice. Sami senioři se chtějí naučit i to, jak čelit nátlaku na předváděcích akcích. Další témata jsou domácí násilí na seniorech, kyberšikana a vyřizování dokladů. V celostátním průměru umírá v nemocnicích na infarkt 6 lidí ze 100. Na specializovaném pracovišti Českobudějovické nemocnice jen 3 až 4. Podle dlouhodobých statistik má pracoviště ve srovnání s celorepublikovým průměrem o 1/3 lepší výsledky v léčbě nejzávažnějších forem akutního infarktu myokardu než ostatní česká centra.
Jako v ráji si museli připadat malí i velcí kluci minulou sobotu v Třebíči, kde letecko-modelářský klub v tělocvičně střední průmyslové školy uspořádal halovou soutěž rádiem řízených modelů. Účast byla mezinárodní, kromě soutěžících z České republiky zde závodili i soutěžící ze Slovenska. Halová soutěž se skládá z několika kategorií, jako je třeba let za doprovodu hudby, akrobacie nebo let mezi pilony. Na rozdíl od venkovních modelů jsou ty halové vyrobeny z velmi lehkých materiálů, takže je nepohání benzínový motor, ale elektromotor. Díky velmi nízké hmotnosti mohou tato letadla doslova viset ve vzduchu. A když náhodou dojde k nějaké té havárii, nerozpadnou se na kusy, ale mohou bez větších problémů pokračovat v sestavě. Hodnotící komise měla plné ruce práce, protože závody byly velmi vyrovnané. Velice dobře si vedli například Jan Špatný, Jiří Šotola, Jan Pastejřík nebo třebíčský Miloš Zavadil. Velmi pěkný výkon podala také jediná dívka mezi soutěžícími Aneta Boušková. Pokud jste se na závody nedostali, můžete si další hezké modely prohlédnout také v Třebíčské městské knihovně. V klubovně oddělení pro dospělé byla toto pondělí zahájena výstava modelů vyrobených zdejším klubem RC Signál. Těšit se můžete hlavně na makety lodí a závodních aut. Čekají vás zde ale i buginy nebo autobusy. Nechybějí ani velmi zdařilé fotografie, u kterých vás jistě napadne, zda se opravdu díváte jen na model tanku stojící v trávě, či model křižníku plujícího po rybníku, nebo na jejich skutečné předlohy. Výstava v knihovně potrvá až do 5. března. Pro televizi R1 jich Martina Brožová. Z Minut regionu je to pro dnešní den vše, ale v publicistickém bloku se dnes ještě podíváme za ochotníky do Rynárce. Na viděnou. Počasí vám přináší Stampy, obchod s výpočetní technikou a internet service provider. Jak si myslíte, že bude zítra? Oblačno. Kolik tak asi bude stupňů? Jeden. Jak silný bude foukat vítr? 4 metry za sekundu. A jaké bude bio? 2. Počasí vám přináší Stampy, obchod s výpočetní technikou a internet service provider. Příjemné cestování vám přeje Prondo, sponzor dopravy. S úplnou uzavírkou se řidiči setkají v Havlíčkově Brodě v ulici U Traplů. Důvodem je havarijní stav mostu přes Náhon. Uzavírka je naplánována do 26. června.